OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu moc rád, pokud si dáte do shopu kód BoostBand a tím mě zároveň podpoříte. A také si můžete dát kód BoostBand i na stránce gamescape.eu. Pokud si budete chtít koupit jakýkoliv bundle, dostanete slevu a podpoříte mě tím. Samozřejmě ta stránka je 100% legit. Takže tak ještě bych vám chtěl říct, že neberte tohle video vážně, všechno, co říkám v mojich videích, myslím z ironie a nemyslím to vážně, je to pouze sranda. Každopádně já už tam budu dál obkecávat, vy si užijte video a zatím čus. Ne, pičo, to je jedna na jedna. To je jedno, že dostaneš přes piču, to je zábava. A jo, vlastně. Prosím, jedného jenom. Pravdu. Oh, tak nepustalo podlahu. To je píču, on si dal Lil Iran Classic, krypo. O, bo tak to vidí do píči. Takhle se. Víš, on se mě bojí, píčo. Má to unlucky. Já mám Braxce po mně editora a prostě na těch streamech není. Proč bych ho měl dávat? Lil Iran Classic. LOL! Unlucky. Čau, Martko malá. Nice, čekiš. Kokot with grenades, lol. Kam spadl ten loot? To je všechno? Tak je, dobrý. Už dobrý. Máš strašně velký lucky s tou flaškou. Skill, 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 skill. Čete, štěstí neexistuje, všechno je pouze skill. OK, to si pamatujte. Čau Multixi, čau Fidíku, čau Luquix. Jako flaškou, tak klip na IG. Výkřičník IG, dávám tam skoro každý den klipy ze streamu. A můžete hodit follow a dávám tam shop. Čau Jimmy. Tak, 6 lidí. Je to neuvěřitelné číslo, je to strašně moc lidí. Uděláme Skybase-ku. Mohli bysme. Kamu, ale to asi není moc dobrý nápad dělat Skybase-ku prostřed toho, že? Ještě když nevidí tapek. Aspoň jsme někoho našli. Počkej, hodím, pošlám tam Lil Iran Classic. Chlapec, ty vole, actually někdo, kdo má koule střílet. Akorát máš na píču a jimáno. Sorry. Omlouvám se ti. Hold! Lepší aim vyhrává, myslím 5-0, dej tomu permu, on si chce se mnou jenom zahrát, čete. Pičo, smrde! Unlucky, to máš za to, že po mně střílíš, když jsem alta blej, unlucky, smrde, skurvený. Hej, do píči, já tady nemám mody, všichni mají unmod. Lukinos mě říká, že to není, nevím, kde je Martinos, nevím, kde je do píči Martinos. Doufám, že aspoň pouští ty skurvený reklamy. Se to rendruje, nice. Jde skoro.
Čičaven Army znova přišla, kurva. Laser, oh, díky moc, díky moc. Pošli mě, až dohraju tu hru, pošli mě, až dohraju tu hru. Pošli do, dej mi moda. Nice. Všichni, co tohle napsali, ta jsem moda, byl to jeden stream, pak se tady nikde neukázali. Proč jsi toxic, aby ses měl čemu divit? Jak se získá mod? Chodíš na většinu streamu, na celý streamy, vím, že jsi normální, staráš se o chat. Dáváš suba, že jo? Do píči, kámo, zmrde skurvený Adamko si píču si, já ty páčky narvu do prdele, že si to posereš. Lily, Irán, klasik. Kámo, víš to, píču ze zás. On to je prostě nula, to je prostě nula. Tenhle typek to neumí hrát, jenom čeká, pičo. Ty skap. Kámo, kam utekl do... Ježiši. Je na blití, vole, jak to zase hraju, kurva. Potřebuji vyhýlovat. Kámo, zmrde! Pičo, zas jedna ve dva hraju, kurva. Nemusím chodit nějaký siphon squady, vole. Hlovací voda, ta jim zóně. Te buď toxic, do píči drž hubu, kurva, nevím co psát. Aha, Anaki. Kamo, odejdi, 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 tak ještě nejlíbí, odejdi, kurva. Píčo, počkej mozek do píči. Nesnáším, kurva, že se někomu něco nelíbí a stejně tady bude, vole. Nabombil. Ještě on se tady staví bejsku. Ty bigy byly v zóně. Udělej plus rage za peníze. Lol, malý kid nadává. Lol, lol, jsem, sadím se o miliard, když jsem starší než ty. Tak vypadni, chápeš, zase mi něco nelíbí a musí to psát kam. Někdy se něco nelíbí, tak z toho streamu odejdu do píči, kurva. Použij mozek, ty kriple skurvený. Ne, já vypínám stream, já to dneska mám nervy, vypínám stream po téhle hře, vypínám stream po téhle hře. Nemá mody, to za prvý, všichni mají unmod, všichni mají unmod, všichni kromě Lukinose, protože ten jediný mě řekl, že nikam jde, všichni mají unmod, je mi to úplně upíči. Mě to úplně, nezajímá mě to, všichni mají unmod, všichni. Skap ty zmrde. Ale myslím, ty, který, jako, s kterýma se nebavím. Proč nebanuješ píču si, když tu seš? Píču, my se tady hrajeme Basic Republic. Gratuluji, ty seš nejlepší hráč na světě, buzerám, ty skurvený. Jo, chceš mě pušovat? Tak pojď, ne? Tak pojď, píčo. Takový tryhard na tebe hodím, vole. To je ten buzerant skurvený, plešatej, vymrdaný. Jo, tak pojď. Chceš dostat Irán. Klasik. Počkej, vole, ty jdeš na noskou, ty jdeš. Ty jdeš na noskou, hezky. Ještě máš shieldy, okej. Okay.
jakou mezerou jsem ho trefil. Díky moc, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu vám zařídit odběr, like, sub a to je to stejný. Použijte kód BUSBEN na gamescape.eu a zatím čus.